Die guten Ideen kommen von den Schülern, von den Studenten. Und die alten Professoren sind dafür da, dass sie den Jungen das Blut auslaugen, nicht, und das dann publizieren. Und ich habe da was Neues gefunden in meinen Schülern. Also die haben was Neues gefunden. Ich habe gemerkt, sie haben was Neues gefunden. Und ich habe darüber das zusammengefasst, eine kleine Arbeit geschrieben und zeigte die einem Fachrelativisten. Und der konnte keinen Fehler mehr drin finden und sagte dann ganz nett, ja, das könnte ja Folgen für den LHC haben. Es folgt die Stabilität der schwarzen Löcher aus meinem Resultat. Aber da ich ein Laie war, musste ich diesem Hinweis nachgehen und habe dann versucht, diesen Witz zu widerlegen. Und habe dann alle möglichen Argumente, bin ich durchgegangen, ob es wirklich sein kann, dass das tatsächlich Folgen haben kann für das Experiment. Und zu meinem Entsetzen ist es mir nicht gelungen, mit immer neuen Argumenten das zu widerlegen. No to, to sem přicházejí filmovat často, to tedy. To. Kde to jsme? To je můj office. Takže. Das heißt, ich war derjenige, der CERN andauernd versucht hat, in Schutz zu nehmen, innerlich, bei mir, und das ist nicht gelungen. Já jenom chci najít ty pravidla, podle kterých se má teďka fungovat. OK. Já jsem vytisknul to, co mám od našeho technického koordinátora o tom způsobu, jak vás dostat dole, takže... A máte třeba taky nějaký, když je to jako, jsme si řekli, že je to něco jako vaše dítě, tak samozřejmě jako s dítětem každý má svoje očekávání, že? Ale třeba mají taky rodiče svý obavy. Máte nějaké obavy vy? No samozřejmě, tak zaprvé musíme ukázat, že to funguje. To je strašně komplikovaná věc. To... BF has been was explicitly stated that the procedure of professional visitor has been accepted by Emily. Das ist ja das größte Experiment der Geschichte. Man erhofft sich ganz neue Dinge, man weiß nicht genau was. Also es ist ja an sich ist ja besser, man macht ein Experiment, wenn man schon ungefähr weiß, was rauskommt. Und hier ist es so, dass das Experiment die Möglichkeiten dem momentanen Wissen relativ weit vorausläuft, sodass man mit Überraschungen rechnet. Die Menschheit hat das Recht und sogar die Pflicht, überall hineinzugucken, wo sie kann, solange das ungefährlich ist oder solange das Risiko abschätzbar ist. Because tomorrow's experiment may succeed in proving what you thought was right wrong. So we never are right, we can only be sure we're wrong. However, it's rather remarkable that we can last so long. I mean, have some idea which will last so long. Incidentally, some people, one of the ways of stopping the science would be to only do experiments in the region where you know the laws. But the experiment is searched most diligently and with the greatest effort in exactly those places where it seems most likely that we can prove the theories wrong. In other words, we're trying to prove ourselves wrong as quickly as possible, because only in that way do we find progress. Vše vybavenie. Máme viacej pixlov, to je pravda. Ale ksicht sa s nimi filmovať nedá. Konečná.
nepustíme sem hocikoho. Ale ani mňa. Hey. Smile. You'll be filmed. Hi. Bonjour. Tak toto je jedna z counting roomov, z kontrolných miestností experimentu. Toto, čo tu vidíte, je počítačový klaster, ktorý sa stará o chod experimentu. Čiže s týmto počítačov sa experiment konfiguruje, nastavujú sa napätia, kontrolujú sa všetky parametre potrebné pre prevádzku, teploty, cirkulácie plynov, tlaky, vlhkosť. Odtiaľ to sú riadené všetky napätia. Toto je logika experimentu. Týchto počítačov je to farma, ktorá zberá asi 1,5 milióna údajov za sekundu, ktoré sú potom online spracovávané, a keď sa objaví nejaká anomália, úlohou týchto počítačov je ju odstrániť, zregulovať, a v prípade, že odstránenie ide automaticky, upovedomí shiftera alebo človeka, ktorý je v službe a ktorý má potom inštrukcie, ako ďalej pokračovať. Fyzikálne ja som skončil fakultu technické jaderné fyziky v Praze. A přijel jsem sem jako experimentální fyzik, na experimentální fyziku. A bylo to nesmírně zajímavé, protože v té době těch elementárních částic ještě nebylo tolik známo. Takže bylo ještě hodně na objevení, což v té době se nevědělo, jenom jsme čekali, že se něco asi dá objevit, tak jsme se snažili na tom pracovat. No od té doby ten počet elementárních částic vzrost asi na 300. Všech možných druhů, viditelný, neviditelný, nabitý, všechno. A teď je problém, že se snažíme zjistit svým způsobem, co se asi tak stalo, když ten svět vzniknul. Ty nároky na to počítání jenom toho, ty jedné události, která může mít 100 částic až 300 částic, jsou tak veliký, že to potřebuje několik minut až desítky minut na jeden event, a těch eventů je několik milionů za vteřinu. A to poběží celý den, celý týden, celý rok. A to musí, protože ty zajímavé eventy, ty opravdu, které se hledají, těch je málo, hrozně málo. Takže je to hledání jehly v kupce sena. A ta kupka je veliká, a tahle malá. Co je ta revoluce? Já myslím, je to, že je možný dneska ty data sdílet po celém světě. Po celém světě nebudem to přehánět, ale po velké části světa, aspoň po té technicky vyvinuté části světa, která se neustále zvětší, protože teď se začínáme instalovat v Africe například. A to, že je možný to zpracovávat takovým způsobem, že kontrola toho může být kdekoliv na světě, počítat se to může kdekoliv a ty výsledky se dostanou tam, kam je potřeba, to je podle mě ta revoluce. To je ten middleware, ten software, který tohle to dovoluje, to je novinka. To není, předtím byly pokusy na převádění z jednoho počítače na druhý, to funguje dobře, ale v takovémhle měřítku se to nikdy neudělalo. A jak podle zkušeností se ví, když něco funguje v malém měřítku, to ještě neznamená, že to bude fungovat ve velkém. To se musí třeba udělat úplně jinak, aby to fungovalo ve velkém taky. Teďka se nacházíme na druhé straně toho obrovského magnetu, který tady už byl na předcházejícím experimentě. To je to červený, to vidíme. Ten jsme teda zdědili předcházejícího urychlovače. Je to v podstatě obrovský magnet, 12 metrů apertura, poloměr a 12 metrů dlouhý. Váží asi 8000 tun, to je něco jako Eiffelova věž, kdybychom to tak přirovnali. Tolik železa jako v Eiffelově věži. Tady to modrý,
co vidíme, to je dipólový magnet, který byl speciálně skonstruován pro tenhle experiment, který měří částice, které vylítají z prostředku toho velkého červeného magnetu tímhletím směrem dopředu. Kvůli tomu se tomu říká forward spektrometr, kde se díváme na speciální částice, které se říká miony. Ten magnet se používá na měření energie těch myonů. Tady ty černé roviny, ty černé desky, které vidíme za tím magnetem, to je detektor, který vlastně vidí, kdy ta částice tím proletí a měří ten průlet, to místo, kde to proletělo, z přesnosti asi 100 mikronů, co je desetina milimetru. Jaký budeme robit redaktor? Máme na tom magnetu. Máme detektor kosmického záření, který používáme v podstatě teďka každou noc. Tohle to jsou scintilační detektory, které detekují kosmické záření, které přijde až z povrchu. Zase jsou to většinou mimo zóny. Protože nad tím je asi 35 metrů skály. Takže to, co projde přes toto, jsou jenom mimo zóny z kosmického záření. A tyhle ty detektory, kterých máme tady, pokud se nemýlím, 60, detekují ty spršky kosmického záření. Ty miliony projdou tím magnetem a ten detektor, který je uvnitř, to může zaregistrovat. To znamená, to je zase trigger, který spustí vyčítávání těch případů, když proletěl kosmický mimezon. In the office, I don't lock my office. I have nothing to lock. People invented this particle and how it interacts with other particles, which is called the Higgs boson. It was actually invented long before it came into particle physics in solid-state physics, but the same kind of mathematics serves there and serves in particle physics. And it's given the name of the guy who invented it, who's Mr. Higgs. When I did the work which was turned out to be successful, my colleagues thought I was a bit of an idiot. And this thing plays a very fundamental role in the standard model theory. It's not excludable that you could invent some other way of achieving the same result, but the other way is not known. Right now you need this Higgs in order to make the theory sensible, and it's imagined that the mass of this Higgs, even so it's not, the theory doesn't tell you what the mass should be, but it should be of a mass so you can find it with the LHC. Maybe I can find another brother and take the bus home.